Kdyby se mě někdo zeptal, Ulby, na který tři věci se nejvíc těšíš ještě teď na rok? Tak bych asi řekl, za prvý na film Venom, úplně nažovaný. Za druhý na hru Red Dead Redemption 2. A za třetí? Třetí série Daredevila na Netflixu. Jako z Netflix seriálu je to seriál, na který se úplně nejvíc těším. Úplně nejvíc nažovaný. A zrovna dneska vyšel oznamovací teaser trailer, který by nám teda měl prozradit i datum vydání. Já jsem si řekl, hele, tohle si schovám přímo pro vás na kameru, jo? Protože jsem úplně nažavený. Vím, že to nemá skoro ani minutu, ale jestli tam bude aspoň pár záběrů, budu neskutečně šťastný. Fakt není co od toho čekat, hlavně teda doufám, že aspoň to datum vydání fakt vyjde někdy na ten listopad, ať to není ten prosinec, jo? Takže jdeme na to za 3, 2, 1, Daredevil. Matt Murdock. To bude trailer. Kingpin. Už mi Kingpina. Yes! Takže jo, takže oficiálně potvrzený datum je, ještě tady umím pořádně anglicky, 19. října. Je to správně? Jo, pořád ještě září. Což znamená, že dneska to natáčím 20. takže přesně za měsíc, protože Netflix vždycky o den posunutý u nás, by teda měla být třetí série Daredevil. Takže vlastně teoreticky by to mělo být měsíc a týden od druhé série Iron Fista, ale Iron Fista tady nebudeme řešit, k tomu jsem se ještě nedostal, abych se nej podíval, ale třeba na to udělám někde recenzi, ale trailer není nic jako úplně supravýho, ale jako nečekal jsem moc těch záběrů tam, čekal jsem spíš, že třeba aspoň mě Kingpina, ale viděl jsem jenom nějaký náznaky, ale i tak dobrý. Matt Murdock vypadá úplně úžasně, bomba, hlavně ještě jak je celý od krve, mluví tam o tom, jak prostě musí vypustit jakoby toho ďábla v sobě, vidíte tam nějaký trošku záběr, jak tam někoho mlátí, nějaký svat s tým, prostě vypadá to hodně kvalitně, už se na to těším. Prostě myslím si, že to asi bude víc jako připomínat první sérii než druhou. Ve druhé sérii tam to bylo trošku promíchané jako The Hand s Punisherem, i když jako Punisher mi přišel jako úplně úžasný, jo. A ne, pořád jsem se nedostal ještě k první sérii, kterou pořád ještě chystám, jo. Ale vypadalo to kurevsky dobře. Na to se asi těším víc, jak normálně na Captain Marvel, která tak jako samozřejmě vyjde až příští rok, ale i tak, kdybych si mohl vybrat, co chci vidět dřív, rozhodně třetí série Punishera. Takže mám jako fakt radost jako neskutečnou. Hlavně ještě, jak teda vidíme, i že má na sobě ten černý kostým původní z první série, který, když jsem viděl první fotky, úplně ještě první, když to bylo někdy v roce 2015, tak jsem si úplně říkal, on jako nebude mít na sobě kostým jako už Daredevilovský, jako to vypadá hodně debilně jako. Ale fakt, když se na to podíváte třeba na 3-4 díly, tak si úplně řeknete, ne, já ho nepotřebu, tohle vypadalo kurevsky dobře. A potom vlastně, když jsme viděli pozdější díle první série, teda ten kostým, jsem si říkal, dobře, vypadá jako docela dobře, i když možná ten Afflecko by byl trošku hezčí vzhledově, ale možná mohli zůstat u toho. Já si myslím, že asi teoreticky tomu mohlo probíhat tak, spoilery, teda Defenders, že vlastně, když teda na něj spadla celá ta budova, nebo jak se to celý zhroutilo, tak prostě ho někdo vytáhnul, nevím teda přímo, jestli jeho máma, sorry spoiler, ta sestra, nebo kdo, ale prostě asi byl jako kostým Daredevila úplně totálně na šrot, na sračky, takže on si prostě potom vezme dobytky s Kingpinem nebo s nějakýma gangsterama prostě svůj původní kostým, který vlastně teoreticky si může klidně ušít, protože vypadá trošičku jinak než v první sérii. Hlavně to bílý, nevím, jestli tam byly nějaký fáče, nebo jestli tam měl třeba nějakou sádru, a nevím, ale vypadá to prostě hodně podobně jako ten první. To bylo teda dobře. A kdykoliv třeba vlastně si může ještě potom zajít vždycky k Melvinu Potterovi, aby mu udělal nějaký už třetí upgrade. A třeba bychom se konečně mohli dočkat i toho DD, jako to má v komikse. No dobrý, už to pokecám moc, ale mám fakt neskutečnou radost, úplně jsem fakt natěšený. A rozhodně čekejte, že hned tak ten seriál dokoukám, na který ale budu koukat s přítelkyní Denčou, takže
Možná to bude chvíli trvat, protože ona nemůže na ty seriály vyloženě koukat bez českých titulků, takže třeba tak do týdne to zkoukneme, takže asi pravděpodobně bych mohl ještě do konce října udělat recenzi. Rozhodně. Nevím, jestli udělám teda recenzi na druhého Iron Fista nebo druhého Luka Cage. Možná udělám nějaký myšmáš, jako, nebo to možná někde zmíním, až budu mít nějaký livestream, ale rozhodně udělám i recenzi na třetí sérii Daredevila. Jo. Dobrý, okecávání skončilo. Ale mě to teda bude všechno. Vy mi teda řekněte, jak vy se moc těšíte na třetí sérii Daredevila. Což je pěkně blbá otázka, protože vím, že asi hodně. Dobrý, ode mě to teda bude všechno, tak se zatím mějte. Čus! Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.